Dostalo se ke mně video, kde Fete Pillow na streamu rozebíral nějaký vážnější téma a dost konkrétně se to týká streamování a diváků, co na ty streamy chodí. Takže to je důvod, proč byste zároveň měli dávat pozor. Pojďme se zároveň podívat, o čem to je a proč je to vlastně tak důležitý téma. Přerušení vysílání, přišla mi zpráva, ke který se musím vyjádřit, ať chci nebo ne. Budeme hnedka pokračovat, ale dejte mi 10 minutek, protože je to docela silný, docela se mě to dotklo. A i když jsem nechtěl řešit deep věci, tak teď musím. Seth F. King hodil 50 korun. Včera údajně jeden kluk svýho chatu, co se dožil s přítelkyní, byl úplně psychicky v píči. Já psal ti na stream o pomoc včera údajně. Tak jenom mi někdo psal na Instagramu, že se dneska minus jedna, že se osil. Od té doby, co jsi to napsal, mi buší srdce, není mi z toho dobře. Snažil jsem se to vydržet ještě, až dohrajem tu část. Ale když mi takhle řekneš tu zprávu, hele, je to strašný, je to fakt strašný, ale když mi takhle řekneš tu zprávu... No, působí to, jako by to Fety mu trochu vyčítal, což vůbec nechápu proč. Není tvoje zodpovědnost jako streamera nebo kohokoliv takovýho, aby na tu zprávu jakkoliv odpovídal nebo na to reagoval. A teď vím dvě, co se taky řešila, nehledě na to, jestli je to vůbec real. Jo, tohle, i přestože je hnusný to říct, tak tohle je něco, co si úplně v pohodě někdo mohl vymyslet. Nechci to teďka zhazovat, já o tom jako víc nevím, nemám jak potvrdit, jestli je to skutečný nebo ne, ale dobrý taky myslet na to, že to je něco, co si může prakticky kdokoliv vymyslet, že jo. Typu, údajně ti psal jako o pomoc, že psal, já se snažím, jako víš, že to zní jako hej, tvoje vina, jako, nebo víš, jak to myslím. Jo, jo, jo. Jakože já se celou dobu, celou svou kariéru snažím lidi odkazovat na to, že pokud se člověk cítí fakt ztracený, tak prostě musí kontaktovat prostě odborníky. Myslím, já přesně nevím, kdo mě tohle tady říká někdo každý den, že se s někým rozešel, že je či co dál. Já... Real. Mě taky kolikrát jako na Instagramu lidi psali, že děkuju za videa, co dělám, že jim to jako hodně pomáhá a teďka, že se jim v životě stalo nějaká věc, jim prostě přihodila v životě. A já jsem rád, že ty moje videa k tomu můžou pomáhat. A jsou dost lidí, co to berou, takže prostě ten content pomáhá a prostě tě chtějí poděkovat jako tvůrci. Ale jsou potom lidi, kteří mají prostě tu parasociální představu, že jim s tím pomůžeš nějak ještě víc. Že jim teďka napíšeš něco a začneš se s nima o tom problému bavit, což prostě tak nefunguje. Streameři, youtubeři nejsou tvoji kamarádi a to je věc, kterou jako na streamech se snažím říkat konzistentně. I tak, že to tím, že to tak může působit, jelikož s těma lidma trávíš hodně času v tom chatu a na tom streamu, tak streameři prostě nejsou tvoji kamarádi, to stejný youtubeři, jakákoliv osobnost známa na internetu a nemůžeš od nich očekávat, že budou nějak s tebou řešit tvoje problémy. Můžeš použít ten jejich content na to, aby se zabavil, můžeš čerpat nějaký jejich rady, který obecně můžou dávat. Jsou tady určitě youtubeři, co mají nějaký tolky na streamech, já taky občas mívám, kde se s lidma bavíš právě o nějakých problémech a snažíš se nějaký rady dávat. Ale nemůžeš očekávat, že streamer nebo youtuber ti tyhle ty rady bude dávat i mimo ten stream. Já jsem se jenom za poslední měsíce, co jsem byl v USA, rozhodl tyhle věci už tady neřešit. Já už jsem do toho šel do hloubky. Každý stream jsem to tady řešil. Jo, to je prostě v moment, co ti někdo napíše takovou tragickou zprávu, z pozice streamera, ty nemůžeš moc říct nic jiného, než jako, že tě to mrzí a jít dál, protože zase i přesto, že to zní hnusně, tak je to něco, co to hrozně pokazí i zbytku lidem na tom streamu, jo? Lidem, co přišli na ten stream, že si třeba chtějí zlepšit náladu, tak najednou tam prostě musí řešit tady tohleto téma, protože někdo ho chtěl ventilovat, což samozřejmě není špatně, ale nemůžeš očekávat, že ten streamer se k tomu nějak jako víc vyjádří. Já chápu, že někomu ten ventil tady v tohle může pomoct, ale jak říkám, nemůžeš očekávat, že na ně dostaneš nějakou větší odpověď. Šel vlastně do hloubky. Pomáhalo to mně, pomáhalo to ostatním. Myslím, že naopak jsem vždycky jsem na konci těch diskuzí a i myslím, že včera jsem určitě něco takového říkal, že jsem vlastně rád, že se to stalo všechno mně, že to prostě chce čas. Vím, že jsem tady někomu řekl, že fakt nemám žádnou radu, která by byla
jo, u Vovka si někoho pamatuju, že nemám prostě radu nějakou, že neexistuje vlastně rada na to. Ale já si myslím, že leda bys byl v nějakým fakt jako na vztahu, typu, že ten druhý tě nějak fyzicky ubližoval nebo psychicky a fakt vyloženě si neudělal nic špatně, tak si myslím, že většina vztahů končí tak, že chyba je na obou stranách. A myslím si, že když máš dostatečně velkou sebereflexi na to, aby ses dokázal retrospektivně zamyslet nad tím, co všechno si v tom vztahu pokazil a odníst si něco z toho, jako co třeba udělat líp do budoucna, anebo prostě všeobecně věci, které jsi nedělal zrovna nejlíp, tak doslova z jakýhokoliv rozchodu můžeš vyjít tak, že to byla skvělá zkušenost. Já si myslím, že úplně nejhorší, co můžeš po rozchodu udělat, je to, jasně, každý má takový ten coping, že si řekne, jo, jasně, ta holka stejně za nic nestála a tak pro mě. Horší je, když jsou lidi, co si tohle fakt jako myslej dlouhodobě, i třeba roky potom, co se s tou osobou rozešli, tak pořád na tu přítelkyni, teda bývalou přítelkyni, mají nějaký extrémně negativní názor a jak kdyby se z toho vztahu prostě nic nevzali, nemají tam jako nějaký zamyšlení nad tím, že i oni mohli třeba něco dělat špatně a to jim prostě přijde jako škoda, protože bych řekl, že fakt z většiny rozchodů si můžeš něco vzít a všeobecně to může být hodně pozitivní zkušenost pro tebe. Jak říkám, to samozřejmě neplatí pro nějaký extrémní případy, kdy tě třeba někdo zneužívá nebo něco takového, jo? Jasně, tam jako to většinou tvoje chyba úplně nebývá, ale bavím se teďka spíš o víc jako klasických rozchodech. To, jak se z toho dostat z rozchodu, ona neexistuje. Ona prostě neexistuje, nějaká rada, nějaká věta. Já můžu říct vždycky to, co řeknu. Hodně sil. Můžu říct vždycky hodně sil a chce to čas. Nic jiného neexistuje. Snažím se celou svou kariéru někoho podporovat. To, že se říká, že se opisil někdo. Kdybys mi napsal jenom tohle, že se něco takového stalo, tak řeknu, že mi to je strašně líto. A opět, další prostě alarm na to říct, že prostě psychické problémy, rozchody a tyhle věci, že prostě jsou extrémně náročný na člověka. Jo. Jo, jo. Trauma dumping je tady v tomhle hrozně real a myslím si, já bych řekl, že je taková hrozně jako tenká linie mezi tím, že se někomu svěříš a to, že na někoho jdeš vyloženě jako trauma dumpovat. Zároveň si myslím, že všechno má svůj čas a místo. Že je fakt jedna věc, když se někomu jdeš něčím svěřit a od někoho chceš pomoct, versus když u někoho úplně z ničeho nic začneš vysypávat svoje životní traumata, na všechno se stěžovat, tak prostě pro tu druhou osobu to taky bude jako dost těžký. Ale já nejsem zachránce lidí. Já jsem za svou kariéru, co řeším své psychické problémy, mi psalo spoustu lidí, jak jsem jim pomohl, ale v posledních měsících se tady do toho nebudu sekat. Já jakoby nejsem ničí terapeut. Já nemůžu, řekneš, tak můžeš někomu říct, tvoje hodně si zvládneš to. Ano, říkám to pořád. A nemůžu prostě každému stokrát za stream prostě jako držet někoho v pozitivním jako světle, když stejně člověk, když vypne stream, tak si žije v tom svém životě. Člověk funguje sám, člověk je sám s těma myšlenkama. Proto jsem se snažil vždycky jako říkat you are not alone, aby si aspoň v těch chvílích vzpomněli, že na to nejsou sami, že spoustu z nás si tím prochází. Jo. Ale říkám, mně se ta zpráva dotkla typu, že to znělo jako hej, jako přišel si na stream o pomoc. Já nemůžu, já nejsem brácho, já jsem člověk, co sám ty. Jo, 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 úplně všichni streameři, youtuberi ti můžou dát nějakou radu, něco, co si myslej, ale většina z těch lidí není jako nějaký terapeut, jo, nemůžeš čekat, že ti dají nějakou světobornou odpověď, to je něco, na co si prostě musíš přijít sám. Nebo případně jako v horších situacích s nějakým odborníkem právě, ale my jako streameři ti prostě víc neřeknem, jo. Můžu ti dát nějaké své zkušenosti, jasně, ale jak říkám, nemyslím si, že to většinou bude něco světoborného. Vole, jede svou životní cestu, já nejsem nějaký tady váš král na křesle, který dokáže všem psychicky. Pochybuji, že i když to z toho videa tak nepůsobí, jemu to je dost updele, nemyslím si, upřímně nemyslím si, že by to Fetemu bylo updele. Kdyby to Fetemu bylo updele, tak na tom streamu nebude říkat, že od té doby, co to napsal do toho chatu, tak mu to leží u srdce, nebo mu z toho bije srdce, něco v tom smyslu. Ty vole, rozjasnit celý život a vyřešit za vás vaše nejtemnější obavy, pocity, emoce, slzy. Já nemůžu zachraňovat lidi od jejich rozhodnutí. No jasně, zrovna Fetimu, jo, který jako je známý tím, že se lidem prostě tady v tom jako snaží pomoct. Dost jako empatický člověk tam, to je poslední člověk, u kterého bych pochyboval, že to neřeší. Nutí, nebo já vás můžu podpořit, to, co dělám celý měsíce, celý roky,
snažit se prostě vám ukázat na to, co dělám. Přijde mi, že jsem pro to jako vždycky dělal dost pro nějakýho jako... Někdo řekne, teď jsi to vzal úplně na sebe. Jde o to, jak ta zpráva byla napsaná. Kdyby tam bylo, že někdo, komu bohužel se něco stalo, tak že bohužel si vzal život, tak můžu říct jenom, ať odpočívá v pokoji, je mi to líto. Ale tohle je napsaný typem, že mám pocit, jak kdybych jako já měl něco dělat. Jako. Já... Stejně lidi, kteří nejvíc pomáhají, mají úplně stejný problémy, ale potom je to psychicky ještě víc dobí. To je od Fetyho skvělý rozhodnutí, že to neřeší deep, vzhledem k tomu, že má své problémy. Ano, ano. Souhlasím. Já si myslím, že dokud sám nemáš v životě vyřešený svoje vlastní nějaký zásadní problémy, tak by ses ani reálně neměl moc pokoušet o to pomáhat s problémama ostatních. Protože ty problémy ostatních tě akorát potom ještě víc vyčerpají a ty už nebudeš mít žádný síly na svoje problémy. Což jako je to sobecký, ale v tomhle bys měl vždycky na první místo dávat sebe. Jo, prostě dokud v životě nemáš vyřešený své sraky, tak nejseš moc v pozici pomáhat s problémama ostatníma. Já nemůžu, hele, tohle jsem přesně dělal na Instagramu a bylo to těžce vysilující. Psali mi lidi, kteří si chtěli ublížit, psali mi normálně zprávu na Instagram, Fety, nevím, jestli už to není jako, že už bych to měl ukončit. A já jsem nedokázal předtím zavřít oči a prostě jsem tu zprávu otevřel a napsal jsem, hej, tohle neříkej, dělal jsem to a nejde to, kámo. Ten člověk normálně psal a já nevím, to už nemá cenu, já ochu nejsem, víš to, já sám jsem si procházel a rozchodem a tohle a ještě jsem jako řešil tohle, protože jsem si řekl, ty vole, co když jsem poslední naděje toho člověka, co když ty vole potřebuje slyšet hezký slovo. Takže potom jsem už řekl, už měsíce, pár měsíců zpátky, že už tyhle věci deep řešit nechci, že chci taky se chvíli jenom soustředit na to, že hrajeme, že se smějeme a že vždy... Hodně lidí tohle píše jen pro pozornost, jo, souhlasím. Určitě se mezi těma lidma najde někdo, kdo to dělá pro pozornost a o to těší je mezi těma rozeznat ty lidi, kteří to fakt myslejí vážně. Vždycky řeknu prostě hodně sil. Ale já nevím, co se stalo. Ta zpráva zněla, že si tady přišel o pomoc a že mu vlastně nebyla dána. Jestli mi někdo řekl, že se rozchází, co má dělat, tak já už jsem to v sobě uzavřel tohle. Já se nechci hluboce pouštět do těchto témat. Nechci. A není žádná zázračná věta, že řeknu ty vole, drž. Jasně. Můžu říct hodně sil, kámo, chce to čas. A pak třeba můžu být motivací v tom, že si někdo podívá na mě a řekne, hele, jak z toho byl ten kluk v p***i, jak byl v hajzlu a dívej, že teď je v pohodě, ty vole, jde to. Proto kolikrát řeknu, ty vole, jo, čet, mám se fakt dobře po té Americe, už fakt se cítím spokojený sám, z toho si to prostě vemeš. Jo, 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 já si myslím, že Fetio tady v tomhle, to je důvod, proč Fetio jako dost lidí sleduje a nějakým způsobem tam vidí sami sebe v něm. Je celkem smutné, že to říkají streamerům, než aby se poradili třeba s rodičema nebo s někým jiným. Jo, jo, chápu, jak to myslíš. Souhlasím, no, ale hele, ono zase na druhou stranu je kolikrát lehčí využít tu internetovou anonymitu v tom, že to prostě napíšeš streamerovi, který tě nezná, který neví, jak vypadáš, než jít třeba za rodičema a i přesto, že by to tak nemělo být nastavený a že ty rodiče by tady v tomhle si myslím měli být jedni z prvních, kteří by ti v tom měli být schopní pomoct, tak bohužel jsou rodiny, kde to tak nastavený bohužel není a ty děti se tam jako bojejí svěřit. A kolikrát těm lidem prostě bohužel nezbývá nic jiného, než ta internetová anonymita. Takže já ahoj, pro mě je to něco, co se mě jako tohle si neber k srdci. Pokud mrzí. Opravdu lidi potřebují pomoct, je tu třeba stránka, jsou tam linky důvěry, kde si může popovídat a oni mu pomůžou, buď silný. Takže já si tyhle zprávy tady lítají každý den vlastně. Tady jde o to, o čem mluví Fety, že tím právě trápíš toho streamera, to já nespochybnuju, to nespochybnuju, ale říkám, že mám pochopení pro to, proč to některý ty lidi píšou, namísto toho, aby třeba šli za nějakýma kamarádama nebo někým, koho znají. I přesto, že by to definitivně jako bylo to chytřejší rozhodnutí se o tom s někým pokecat, koho znáš. Za pětkrát. Já kdybych si u každý zprávy ty vole řekl, že musím tady rozebzat psychický stav toho člověka, jinak si veme život, tak vlastně opravdu můžu být streamerský terapeut. A sedět tady a jenom odpovídat každým, už to tady lidi píšou, už to tady kolikrát prostě zazní, to nejde. Takže doufám, že jsem mu aspoň řekl, že to chce čas, že mu nemůžu poradit, že prostě na to není odpověď, což je pravda. A já prostě nejsem terapeut, nejsem prostě zachránce lidí, každýho, kdo sem přijde, je mi to líto, že se něco takového stalo. Je mi to líto. A
a řeknu to blbě, i kdybych něco neřekl, i kdyby mi někdo napsal něco o rozchodu a já bych řekl, hele brácho, promiň, já to řešit nechci. Kvůli sobě třeba i kvůli tomu, že já se chci taky posunout v těch věcech, tak přece to není něco, že bych se na člověka vysral, nebo že by mi bylo jedno, jak... No, no, přesně, jako ze strany streamera seš v naprostém právu tady tohle říct. Se cítí. A nejenom ze strany streamera, tohle můžeš říct jako komukoliv, u čehokoliv. Takže je mi to líto, nikdy bych, hele, kdybych člověku tady řekl, prostě něco brečíš, ty sráči, vole, skurvené, vole, tvoje city nikoho nezajímají, seš gulnu, vole, na p***u stejně. Přesně, Andrew Tate mentality. Mě, vole, budeš vždycky sám. Tak asi bych chápal, vole, nějakou reakci lidí, jo. A tohle já bych spusy v životě nevypustil, protože vím, že to je těžký. Vím, jak těžký jsou psychické problémy, vím, jak těžký jsou rozchody. Řečeno, Kájo, vím, jak těžký jsou, nevím vlastně, stream, ale dokážu se vcítit, jaký jsou rozvody rodičů, tady ty obrovské změny v životě, úmrtí v rodině, ale já nemůžu nikdy, hoši, prostě jako pomoct lidem. Jako v každému, kdo mi napíše jednu větu. Za vašema nikama se skrývají příběhy, obrovský příběhy, někdy i spousta. To je druhá věc, že když na rozdíl o to, když se svěříš třeba kamarádům nebo rodičům, tak ten rozdíl je v tom, že tě znají a kolikrát můžou i chápat ten kontext a jsou schopni ti s tím pomoct o dost víc než streamer, který tě prostě nezná a nemá ti jak pomoct, že tě nezná ten kontext. Ta bolesti a jediný, co můžete, že třeba, hochu, já mám čistou hlavu v tom, že já kolikrát si řeknu, tyhle, tak ten člověk potřebuje podpořit. Nikdy, jako mám prostě za tu dobu, co jsem tady, tolik hodin, kolik jsem tady byl, jsem se snažil hochu a myslím si, že jsem to udělal. Že jsem podpořil stovky lidí, stovky, vole. Fatry si frajer, lidi podporuješ, dokonce... zdáš nám všem náladu, aniž by si to možná uvědomoval a nejsi tím, souhlasíme vš nad věcí, držíme s tebou menší dokonce než dokonce jsem dostal za poslední rok třeba 20 zpráv, zachránil jsi mi život, jako úplně bez vtipu. Jsem dostal zprávu, díky tobě jsem šel dál, normálně jsi mi zachránil život. A to jako bez tipu, jakože je to pro mě neuvěřitelný, dostával jsem takový zprávy, dostávám takový zprávy. A tohle se mě právě proto dotklo, že to zní jako hej, vy jste se tady na něj vysvětli, úplně jste ho jako, nebo ty jsi ho nějak jako poslal ještě ke dnu. Je mi líto, že si vzal někdo život. Je mi líto, že nemůžeme každej vědět. Což zase, zopakuju to, co jsem říkal na začátku, nemáš si zároveň ani jako věřit, jestli se to doopravdy stalo a jestli je to reálný příběh. No. Co se odehrává hluboce temného v tom druhým a že nemůžeme nějak vědět, jak mu pomoci, ale já prostě nejsem terapeut. A nejsem prostě, já prostě můžu fakt jenom říct hodně sil, brácho, a hele, já už se taky cítím dobře po rozchodu, zvládneš to taky, nebo něco podobného. Takže je mi to líto, ale je potřeba s těma svýma myšlenkama, protože hele, jo, já ti můžu říct jednu větu. Znovu to řeknu, já ti můžu říct jednu větu, která tě, jo, zlepší, jako na chvíli třeba, ale potom ty temné myšlenky, seš s tím 24 hodin denně, jsou tady, řekneš, psychiatři nejsou. Jo, tady v tomhle to mít nějaký záchranářský komplex, že někomu chceš jako za každou cenu pomoct, tak jsou, si myslím, upřímně ve většině případech docela zbytečný. Protože ty lidi, dokud si nechtějí pomoct sami, tak jim jako nemáš prostě jak pomoct. Můžeš je navíc na tu správnou cestu, ale myslím si, že často tam úplně víc udělat nemůžeš. Tohle jsou tady různý linky, není žádnej stůdce svěřit kamarádovi, že máš tyhle myšlenky, že se takhle cítíš úplně na no, komukoliv, řekneš, nikoho nemám. Říkám, jsou ty linky, nevím. Je spoustu, prostě tohle je nejhorší způsob, tohle je prostě... Není způsob, abych jako já nějak zachraňoval lidi prostě v chatu nebo tak, já prostě opravdu můžu dělat to, co dělám. A já říkám, já už to dál jakoby tak dělat nechci, já si s váma zahrát, chci vás rozesmát. Chci prostě ano, říct nějakou zkušenost svou životní. Fety si nejlepší. A že si z toho něco vemete sami, aniž bych o tom 10 hodin mluvil. Jo, takže je mi to líto, ale... Každý jsme se svýma myšlenkama sám a tam s tím musíme pracovat. Uvědomit si, že nejsme vlastně sami. To neznamená, že kolem se musí...
Jo, tady v tomhle jako si myslím, že je důležité si uvědomit, že v jakýchkoliv problémech se jako především můžeš spolehnout sám na sebe a že to je jako něco, co prostě musíš sám vyřešit v té hlavě. Ať už za pomocí nějaké odborné pomoci, tak prostě to v té hlavě musíš vyřešit primárně ty. Neudělá to nikdo za tebe. Někdo ti s tím může pomoct, ale pořád tu hlavní práci s tím musíš udělat ty. Musíš mít 10 lidí, co tě hypujou a říct si, hej, to, co se mi děje, prostě není jako konec světa, vidím, že lidi se z toho dostali, i když se v té chvíli tak cítí, že to nejde, vole, víš co? Jde vidět, že si... Že to prostě nejde v tu chvíli, se tak cítíš, já to vím. Já jsem se tak taky cítil prostě. Ale opravdu jsou podle mě cesty než tahle. A je mi to líto, že se to děje. Ale já nejsem prostě někdo, kdo je terapeut, nebo kdo je zachránce, prostě všech, kdo mi napíše větu o rozchodu. Prostě nemám tu moc. Někdo řekne, máš tu moc říct něco hezkýho. Já se snažím. Ale nemůžu... No, ale to jako realisticky nic nezmění dlouhodobě, když mu řekneš jako nějakou... Každýho jednu zprávu o rozchodu, rozebírat hodinu a uklidňovat člověka a... Zároveň já jsem měl taky situace na streamu, kde za mnou chodili lidi v chatu, kde mi psali nějaký problémy, co měli v rodině. A pro mě tohle bylo jako hrozně těžký se do toho vcítit a těm lidem pomoct, protože já třeba za sebe jsem vyrostl fakt jako ve skvělé rodině, kde jsem měl oba dva rodiče super a najednou, když jako za mnou přišel někdo do chatu a řekl, hele, mám prostě tady na tátu nebo tady tohle je prostě špatný, rodiči dělají tohle a nevím, co s tím dělat, tak já jsem nevěděl, co tomu člověku říct. Pro mě jako... Já jsem si to nezažil a myslím, že jsou určitý situace, do kterých jako se můžeš chtít vcítit sebe víc, ale prostě nemáš těm lidem v tom, jak poradit, protože jsi to nezažil, nevíš, jako, jaká je pro to úplně nejlepší odpověď. Takže proto si myslím, že jako jedna z těch lepších věcí je, ať už to jsou nějaké ty odborné linky, na který, jako, o kterých Fety taky mluvil, tak to můžou být i případně nějaký lidi, o kterých víš, že si třeba nějakou podobnou situaci prožili. Jo, ale jak říkám, nemůžeš prostě čekat, že streameři tady tomu budou věnovat nějakou energii, nebo že ti s tím pomůžou prostě. A vlastně mu dělat jako terapii. No, takže je mi to líto, ale ta zpráva mě prostě, se mě jako dotkla trochu. To stejné je u rozchodu. U rozchodu si taky musíš projít tou úplně klasickou částí toho, kdy máš všechny ty fáze toho rozchodu klasický a jako fakt, i když je to hrozně klišé, tak jediný, co na rozchody funguje, tak je prostě čas a po čase tam dojde pak i nějaká zpětná sebereflexe k tomu vztahu a vlastně ti dojde jako, že to byla pozitivní zkušenost. Adélko, děkuju ti moc, Brichy děkuju, Dardete děkuju, Sedwingu, Adélko děkuji, Beldy, Vormete a malá Wendy děkuju. Takže je mi to líto, upřímnou soustrast a ať odpočívá ve vesmíru. Ať odpočívá v klidu ve vesmíru. Co děláš, machra? Kde jsi? Kdo jsi? Můj první dono ever komukoli. Chceme ti poděkovat za tvou podporu. Jsi nejsilnější osobnost na českém internetu no to, a určitě nejvíce reels celé české. Když mě změříš, tak určitě no. Řekl jsi to velmi hezky a všichni víme, že děláš nejvíc pro nás, diváky. To určitě nemyslel, to myslel po té mentální stránce. Přeji moc štěstí. Díky. To je že já uslyším si nejširší, jakže to řek? Jo, nejsilnější, jo. No. Takže je mi to líto a pojďme to nějak rozseknout prostě a jdem dál. No a to je přesně to, potom co ti někdo napíše takovou zprávu, tak je hrozně těžký se vrátit do té fáze streamu, kterou jsi měl předtím. Fakt jako nechat to být a pokračovat tam, kde jsi skončil. Pusu paní nedám. Asi tak. Přesně tak, hele. Nikdy si neberte svůj život. Nikdy, když se tak někdy můžeš cítit, že už není cesta z toho všeho ven. Taky jsem to měl, taky fakt jsem to měl, že jsem už fakt neviděl vůbec cestu ven. A v té chvíli fakt nevidíš, takže je vlastně rada typu, tam, že tam je ti úplně ta rada, protože ty v tu chvíli ju nevidíš, že tam je. Vůbec. To je jak kdybys čuměl do zdi a ti tvrdil, že tam je televize, víš co? A ty bys říkal, tam žádná televize, co to meleš, tam žádná není, tam je zeď.
A já bych ti říkal, hej, fakt tam je, hochu, vydrž chvíli. Fakt ta televize je, ty jsi měl, tam žádná televize není. A fakt jsem se tak cítil, kámo. Třeba teď jsem opravdu šťastný, že se mi to stalo, beru to jako zkušenost, psychický problémy, no to není zas tak, z toho za to akorát nejsem, ale třeba jsem opravdu rád za ten rozchod. Já jsem za něj rád. Fety, neřeš to dál, máme tě tu to, všichni. Jo, naprosto krásně. Co mi řekl? A pomohl si neskutečně moc lidem. To kdybych mi řekl jsi před rokem, co jsme tady řešili, furt každý stream to a jezdil jsem autem, abych tomu utekl. Díky tvému tut gameplay jsem se donutil koupit si to a je to nejlépe koupená hra v mém život. Tut final season. Kdybych mi před rokem to řekl, když jsem jezdil prostě furt autem a furt jsem psal na Instagram města, aby se mnou někdo šel ven, abych se necítil chlusán, kdybych mi řekl, že ti za rok řeknu, že jsem rád za ten rozchod. Že jsem rád za tu zkušenost, tak ti řeknu, co to meleš, ty vole. Protože bych to tam neviděl, protože bych ti nevěřil, ale já vám fakt říkám. Jo, jo, u všech těch problémů si myslím, že ze začátku jako nevidíš tu zkušenost toho, ale čím jde čas dál, tak ti jako právě ti dochází, jak moc dobrá zkušenost to je, jak moc tebe na nějaké osobní úrovni to posune dál a že díky tomu ve finále jsi schopný být lepší člověk pro sám sebe i pro své okolí. Říkám, že nikdy si neberte svůj život. Doslova on si vzal život kvůli tomu, že on mu prostě neměl jak pomoct. Ne, on si nevzal kvůli tomu život. Jestli teda takhle, jestli ten příběh je fakt skutečný, což jako samozřejmě zase nevíme, Fety s tím nemá nic společného. To, že mu neodepsal na zprávu, s tím nemá vůbec co dělat. Nic. Tam nemáš vůbec jako co v tom psát, že Fety je v tom nějak provinilej. Zdravíčko, lásku, mír v duši. No, krásně řečeno, to jo, krásně řečeno. Háza odpovědnost za smrt týpka na druhého týpka s psychickými problémy je fakt odpornost, ano, to je real. No, hele, fakt pěkně, pěkně řečený závěr videa a jsem rád, že tady o tom Fety mluvil, určitě je důležitý a téma, o kterým by se mělo víc mluvit.